Každopádně, prosím tě, Aleš, proč jsi mužka obsťák? To u nás to je. To je tak furt takový ožralý, že obstinuje, nebo ještě nezačal? No, on začne a pak skončí a nezačne. No takhle. No výborně, tak zeptáme se přímo obsťáka. Tak obsťáku, dneska co, budeš ostat nebo budeš abstinovat? Až odběhnu, tak teprve začnu. Abstinovat. To možná až ráno. Každopádně, hele, jestli dáš nějaký dobrý čas, nebo celkově váš tým, tak ti zvedu paláka. Co ty na to? Tak jo, platí. Co piješ? Zelenou nebo vodku. Na to by šlo. Takže si uvidíme, hele, ještě tak tě vyhledej. Dobře, platí. A přijáku, já ti držím palce, sejdu vašemu týmu, ať vám to dobře dopadne. A to je SDH Boršov Dorost.